Přátelé, kamarádi, příznivci Nové naděje, je tu další příběh a my jsme se vypravili tentokrát za Pavlem Kurštou do Berouna. Pojďme se podívat na jeho velice složitý příběh a budu rád, když s námi zůstanete až do konce a nakonec Pavlovi i pomůžete. Pavlova nemoc přišla náhle v 36 letech po přechozeném nachlazení. Do té doby byl zcela zdravý. Po návratu z práce se mu udělalo nevolno a po 3 hodinách se nedokázal bez pomoci postavit na nohy. Měl závratě, zvracel a zažíval krutou bolest hlavy. Několik hodin po převozu na urgentní příjem nemocnice mu sdělili, že prodělává zánět mozku. Říká se, že pachatel je na místě činu, tak já už jsem na místě činu a říkám to trošku s nadsázkou, protože jsem u dnešní prima rodiny. Já, i když se to, Pavle, týká tebe, tak začnu u holek. Romana, Sandra, maminka, dcera a táta do toho. Pavel. Tak, Pavle, tvůj příběh nás sem přivedl. Přivedl nás do Berouna, do vašeho bydliště. A my se vrátíme, je to 10 nebo 11 let už teď vlastně? 10 roků, je to 10 let a nějaké měsíce. A 3 měsíce teď, že únor. Když se změnil život? Tenkrát, jestli se napletu, ti bylo tady nějakých 36. U chlapů se to může říkat. 36 let. U holek se to neříká. Na začátek řeknu asi to nejdůležitější. Spolu s Romanou máte dceru. Co jste nestihli, je svatba. Nestihli, no. Protože jak to bylo? Sandra se narodila a jsem byl strašně jako zaměstnaný, abych nás nějakým způsobem uživil vůbec, že jo? No a došlo k tomu, že jsme se vlastně museli odstěhovat třeba jejich rodičů, že tam to nefungovalo, nebo se odstěhovali a potom třeba by nějaká svatba byla, jenomže já jsem za 3 měsíce na to, co jsme došli od Romaně rodičů, jsem onemocněl. Aha. A už to potom nikde nedošlo, no. Už jsme u toho tak zůstali, nám to nevadí, jsme pohromadě, takhle tak jsme. Tak jsme dlouho spolu, 13 let. Mm-hmm. 13 roku jsme, nebo 13 let, nebo roku, nevím, jak jsi to říkal. Roku, spolu. Let, to je, no, je to jedno. Prostě dlouho pro nás, si myslím. Prostě 13 let štěstí. Jo, jo. Při všem zlém i dobrém, no. No, dostaneme se samozřejmě i k těm věcem, které už nejsou takovou idylkou, ale jestli je něco hnací motor, a to už se dívám na tebe, tak to je právě rodina. To je dítě, to je partnerka a já si myslím, že to je základ toho úspěchu. Člověk někdy přemýšlí o tom, jaký by to bylo, kdyby byl sám. Nebyl by tam takový ten motiv, jo, když jsem onemocněl tenkrát. Tak vlastně ta rodina, Romana s dcerou mě vlastně drží nad vodou, Sandra byla malinká, že jo, to děťátko malinký prostě bylo a měli nějaký plány určitý, co do budoucna do života a teďko najednou přišla ta nemoc a všechno se zastavilo a oni byli ten můj hnací motor, že jsem se snažil, jo, že jsem makal, prostě jsem úplně přes 100% se měl prostě ty rehabilitace a mě bavila rehabilitace jako taková, viděl jsem nějaký ty posuny kupředu neustále, že jo, takže díky tomu, že jsem je měl, tak si myslím, že jsem dokázal tu nemoc nějakým způsobem ukočírovat. Ne přemoct, to bohužel nejde, ale ukočírovat, abych byl tam, kde jsem. Takže jsem na vozíku. Ale ty jsi optimista normálně. No tak vozík. To je neuvěřitelné. Já vím, vozík jsou nohy. V tomto případě jsou nohy, zaručují pohyb a vlastně to, že člověk může nějakým způsobem fungovat a není závislý jenom v uvozovkách na té pomoci druhých. Před těmi 10 lety, zhruba 3 měsíci, 36-letý Pavel přišel z práce domů. Co se stalo? Já jsem přicházel nějakou nachlazeninu. Jo? A já jsem se vrátil ten den domů, když se mi to stalo, udělal se mi nevolno. A prostě jsem dělal špatně. Za 3 hodiny na to jsem nebyl schopný se postavit na nohy. Dostal jsem horečku 39. Měl jsem úmornou štělenou bolest hlavy. To jsem v životě nedokázal si představit tak silnou bolest hlavy. A začal jsem zvracet, jo. A já nevím, co v tu chvíli, že jo. Ani se neměl, nepocítil jsem vůbec strach, člověče, ani paniku, nic takového jsem neměl, jo. A říkám jenom, že hele, musí zavolat sanitku, jsem na to jako nejdobrý, tohle se to. A byl jsem tady na 4, jsem tady po 4 chodil po bytě prostě, jako jo. Tak přišla záchranka, no a naložili mě, odvezli mě prostě do nemocnice na urgentní příjem. Tam jim lékařka vynadala, že mě měli vést zrovna na urgent neurologii, prostě, že to je jasný, že se něco děje s mozkem. Tak mě tam musela nechat, vyšetřila mě nějak základně, že jo, už volala do té druhé nemocnice na převoz, za pár hodin zavolala zpátky po těch vyšetřeních tu samou sanitu, co tam byla, že mě odvezli do té hořovické nemocnice. Ano. A tam,
tam mi udělali základní vyšetření a já jsem pořád zvracel, neustále, už ve mně nic nebylo a pořád máš to nucení, jo. A neustále jsem zvracel a paní doktorka mi řekla, že mě moc lituje a že mi nesmí podat žádný lék, dokud nebude CTčko hotový, aby věděl, že tam není třeba krvácení a takovýhle věci a to. Tak jsem to nějak vydržel, to CTčko. To bylo trauma. Zkus držet zvracení, který prostě furt, jo, aby se znehýbalo to. Nějak jsem to přetrpěl, tam pořád ta viděna toho, že mi paní doktorka pomůže, že mi bude líp potom, jako jo. No a udělala CTčko, zjistila, že nemám krvácení do mozku, že tam nic takového není prostě a... Zaklepím a, aspoň no, takhle. No. A podala mi ty léky proti tomu zvracení a to byla úleva během 3 minut, to bylo úžasný prostě tu chvíli. A dala mi léky proti bolestem, proti té teplotě a takhle odrozili na normální pokoj. A to bylo vlastně z 30. listopadu na 1. prosince 2011, tam přes noc mě tam odvezli. A druhý den ráno byla plánovaná lumbální punkce. Já už jsem kdysi jednu prodělal, tady jsem věděl, co to je, nebál jsem se toho, že jo. No a napíchli mě prostě, tak jsem si lehl tam a za 15 mu tam přiletěl doktor, každý je špatný prostě. To bylo strašné. Tam jsem pocítil ten strach poprvé. Protože člověk neví, co bude. Neřekla. Pavle, když se člověk dozví... Tam jsem se bál smrti, v tu chvíli, víš, jako? Jasně. Znal jsem to třeba z příběhu, viděl jsem, co to je. Vlastně řekl, proděláte zájem mozku, my nevíme, co s váma je, musíte jinam. Navíc člověk ví, že má doma malou holčičku, má doma partnerku. Co oni sami tady? Romča úplně ta nejnižší mateřská, jaká existovala v té době, že jo? Já jsem to prakticky všecko táhl. Ale vystačil jsem v pohodě, viděl jsem... Nemyslí na špatné věci. Já to vím, že vzpomínky... To se vrátí, všecko víš co. Vždycky ty vzpomínky prostě jsou. Tam byl ten strach o ně taky, že o sebe, o ně, co bude s nima. Byli jsme bez rodičů, že museli jsme prostě sami, jsme začínali. Tak tohle všecko se mě tenkrát dotklo, no. Ale říkám, bylo mě dobře, protože jsem ve sobě ty léky různě a tohle se nic se necítil. A za 2 dny na to mě potom převáželi potom na infekční oddělení do Příbramské nemocnice a tam jsem se pořád cítil dobře, ale ten stav jsem začal postupně zhoršovat, jo. Začal, že antibiotickou léčbu a tohle a další lumbálky přišly na pořad dne, další vyšetření, magnetická rezonance mozku, mých a tyhle věci a ono se zhoršovalo. Já jsem 9. den jsem přestal čůrat, jo. Ráno jsem se probudil, nebo jsem čůral, jsem se to strašně bál, že mi budou cévkovat. Já jsem to slyšel, nikdy jsem nevěděl, co to je a bál jsem se toho strašně moc. Tak říkám, musím se vyčůrat. Doktor tam chodí, pouštěl mi vodu do umyvadla, prostě zkuste to, ale... Aby to pocitově vyvolalo. No, ale nešlo to. Jsem to přestal ovládat, jo, takže mi zacévkovali, což bylo pro mě trauma absolutně. Zkus, jako ten, kdo to nezná, tak neví prostě, jo. Ale ty první dny s tou cévkou byly pro mě strašný, jako jo. Takže mě zacévkovali, to byl ten 9. den. A 10. den ráno jsem se probudil a jsem vůbec nepohnul nohama, jo. Vůbec jsem se nehýbal, mi přišla vizitor, říkám, hlejte se, nemůžu hýbat nohama prostě, jo. Já to nevím, co to je. No začal mi zvídat, jako a kdy to začalo, říkám, no už tak 5 dní takovou slabost jsem cítil a tam pořád doktoři chodili, mě se každý něco navaloval, oni říkali, to patří věci. A jsem to tak prostě bral, že to tak je, jo. Takže jsem přestal hýbat s těma nohama a od té doby to se začalo horší, no. Bylo čím dál horší, potom už jsem potom přestal sedět, nemohl jsem chodit ani kakat na gramofon, pak jsem přestal i vyměšovat úplně prostě, jo. No a bylo to něco strašného. Pavle, když pominu teďka všechny ty diagnozy, které se přidaly, ta první příčina vlastně se nikdy neodhalilo, z čeho to bylo, proč se to stalo, co se vlastně stalo. Mám za sebou 13 lumbálních punkcí. Jsem takový profí, že jsem schopný jim říct, běžte doleva, doprava, to cítím prostě v těch zádech. Na mě tam trénovali i ti medici. Ano. Vždycky jenom přišel lékař, jste profesionál, mohli bychom poprosit, říkám, absolutně není problém, jako jsem proto. A těch lumbálních bylo 13 a posílali se i vlastně vzorky i do Německa, do laboratoří, oni nepřišli nikde na to, co to způsobilo. Co způsobil ten zánět, co bylo příčinu toho zánětu. Napadlo mi to míchu, mě jsem zašel, že i vlastně tu prodlužil míchu, takže tam šlo o život, protože tam vlastně tam je centrum dýchání a srdeční činnosti. A zasáhlo to nejvíc potom spodek té páteře, takže proto vlastně...
I nervový systém, pozor, i nervy v nohách. Uh-huh. Já mám porušený i nohy, nervy v nohách prostě, proto já neumím chodit, jako jo. Uh-huh. Nemám přerušenou míchu, ale neumím prostě chodit. Jako zdravý člověk udělá krok, tak já to neumím. Já to udělám vším možným prostě tělem, ale mě to normálně ten krok udělat nejde. Moje tělo to neumí, tohle toto. Takže přestože se všichni snažili a snažili se všichni, v celé zemi tady, v těch velkých nemocnicích, kde jsou ty laboratoře, chtěli mě převést do jiné nemocnice, ale na nějaký specializované lůžko. Ale těch lůžek je málo a byly všechny v tu dobu obsazené. Taková smůla, jako by to byla. Tak mi nechali to infekční oddělení tam, no, v té Příbrami. No a já jsem se snažil, nepřišli na to, co to je. Do dneška se to nezjistilo. Jo. No a já jsem se snažil se dostat co nejrychleji za nima domů, protože se blížily Vánoce, že jo. Tak já jsem si objednal vozík. Víš, z půjčovny vozík prostě. Já jsem v životě nevěděl, co to vozík je. Mě tak napadlo. Tak jsem si objednal v půjčovně vozík. Otec, táta, můj, ten náš táta. Tak ten to jako všechno zařídil, přijal tam proto, přivezl mi to do nemocnice. A já jsem se těšil za holkama domů prostě na ty Vánoce. Domča byla z toho strašně vystresovaná. Byla vlastně první Vánoce bez rodičů. Bychom jenom my společně mysleli společně. A ona chudák z toho byla opět hotová, co by tady jako dělala prostě sama. Tak jsem se snažil a já jsem podepsal v té nemocnici jako reverse, s tím, že jsem dostal spoustu léků sám sebou prostě, měl jsem teďkom tu cévku, ten pitlík na tu mož prostě a tohle a já jsem zajímal jsem na ty Vánoce, jo, s tím, že se po třech dnech vrátím. Ale nedopadlo to dobře, ale protože zhoršilo se to v tu chvíli, já jsem ani se nedostal do vedlejšího pokoje prostě, tady byla ještě jedna palanda, já jsem na ní tady ležel. A začal jsem volat na Domču o pomoc v noci. Mě ta chytla taková se strašná bolest hlavy, která se nešla vydržet. Takže přišla záchranka a po těch Vánocích, jde po Vánoci, protože znovu odvezli do té nemocnice, tam mě hned napíchali úleva do 15 minut. Ale byl lék, který mi pomáhal na bolest hlavy. Ten ti můžou dát jenom jednou za 12 hodin. Víc ho dostat do těla prostě nesmíš. A mě ten lék po 15 minutách ta kapačka vždycky zabrala. Úplně perfektně, jsem se cítil dobře. A za 2 hodiny to zase začalo přicházet znovu ta bolest. Bylo to něco šíleného. Takže úleva na krátký čas. Hele, a vždycky jsem si užíval ty hodiny, co to drželo. A pak jsem moc dobře věděl, co mě prostě čeká. Jako, co přijde. Zase ta bolest ukrutná. Šílenství to bylo. Když se to potom trošku začalo zlepšovat, a jak jsem měl ty nohy úplně ochrnuté, a ztratil jsem mi částečně citlivost, a jak ty nohy začaly přicházet k sobě, tak to byly neskutečné bolesti těch nohou. Ty nervy, jak se probouzejí prostě. Jo. Mě tam třeba vezli na magnetickou rezonanci a mě přeložili z toho lůžka, z toho měkkého, z té měkké postele, mě přeložili na to tvrdý prostě. Ano. A já jsem křičel, brečel jsem tam, prosil jsem je, ať mě ty nohy něčím podložej prostě, jaká to byla volost, jak ty paty leží na tom tvrdým prostě, jo. Rozumím. Šílený to bylo. Honzo, já viděl, hele, to jsem doktorům ani neřekl, tak jsem se už potom jich bál, že jsou věci, které jsem vůbec neříkal v té nemocnici. Oni mi dávali velký jako dávky různých léků. Antibiotika, antivirotika, chemoterapeutika, ani se na to nezabíralo a ten zánět, když jsem odcházel z nemocnice, tam byl pořád utlumený, ale stále. Jo. Já využiju, ale ano. Taky toho, že tady máme holky. Tomčo, to, co Pavel popisuje, tak ty to samozřejmě znáš do detailů, ale komu to můžeš říct ty? Protože to, že víš, co se děje s Pavlem, to, že Pavel se má komu svěřit. Přece jenom musíš být v rodině trošku generál. Je tady Sandra, je tady Pavel, ty se musíš o oba starat. Co ty? Já jsem se s ním jako naučila žít už. Fakt? Je nějaká kamarádka, alespoň s kterou můžeš se bavit o běžných věcech? Je někdo takový? Je na to vůbec čas? Jen po telefonu. Není to takový vypravit se do města a sednout si do kavárny? Nejde to? To ne. Vůbec? To ne. To jsem se hodně v kamarádkách jako vzpomínala. Nebyly to takový kamarádky, jak si člověk představuje? Platí pravidlo, v nouzi poznáš skutečného přítele, je to tak? Já vím, že ani v rodinách to někdy nefunguje úplně na 100% a to je téma, který bychom mohli obsáhnout úplně do jiného příběhu. Je něco, co ty vnitřně nezvládáš, třeba ať už to vezmu opravdu po té psychické stránce,
aby si to dala i jako radu jiným ženám, který jsou v podobné situaci, jsou na všechno sami. Musí bojovat za každou cenu, i když třeba čekáš oporu v někom prostě, kterýmu 100% věříš a pak tě zklame. To je to nejhorší, co se může stát. Bohužel, je to moje rodina. A to, co všechno prostě udělali, to je prostě, to je nehorázný. To jsem ještě nezažila. Máš Sandru. Sandra je opora. Sandra je opora. Je to tak, Sandro, že s mámou a s tátou spíš kámoši? Jo. Funguje to? Jo. Snaží se pomáhat v těch situacích, které jsou třeba tátovi nebo mámě aspoň v kuchyni, já nevím, jestli... Tak určitě jako. Jo? Mě by zajímalo, jak funguje, ty už jsi velká holka, jak to funguje mezi kámoškama, když vědí, že... Táta je na tom tak, jak je, že se mu musíš vlastně věnovat daleko víc než běžný holky tatínkovi. Musíš jim něco vysvětlovat? No, když se zeptej, tak jo, ale moc to ani neřeším s kámoškama takovýhle prostě věci. Takže žádný smutný chvíle s kámoškama ty neprožíváš? Jako ani ne moc. A co ve školce? On to bylo horší. Ve školce to bylo horší? Hmm. Fakt? No, jo. Jsou zvyklí teďkom děti, že jo, na mě. A znají mě tady z Berouna, vědí, co dělám za činnosti, prostě jsem srdečný, vstřícný člověk, všem se snažíme sami pomoct třeba. Já to vím. Vědí to. Ano. Ale ty pomáháš školce... všem. Jo. To je moje otázka, kolik lidí pomáhá tobě? Vy teďkom. Ne, no, my jsme jenom malí prostředníci pro všechny ty ostatní, kteří se teď dívají na ten příběh. Proto vznikla nová naděje, aby jsme dali dohromady velké množství lidí, kteří budou lidem jako seš ty pomáhat. Nebo děti, kterých se to týká samozřejmě a podobně. Takže pomáhá moje rodina. Rodiče, maminka, tatínek, sestra, švagr, my tři. A potom ještě kamaráda nevidomého, ten taky pomáhá. Třeba šířit věci o tom. Já ho taky chci dostat do toho prostě centra, až se jenom postaví tady. On to potřebuje, se zaslouží. Ty máš takový jeden velký sen a mně se to hrozně líbí. A navazuje to na to, že ty pomáháš prostě lidem tak nějak nezištně. Ty jsi říkal, že tady chceš vybudovat centrum tak, aby tam mohli být lidi. Já to nechám na tobě. Chci postavit centrum tady v Berouně prostě pro nemocní lidi, kteří jsou třeba pohybově nemocní nebo mají jiný postižení. Ať třeba nevidí nebo mentálně to jedno, ale prostě aby mohli důstojně bydlet a žít. Jako. Neříkám, že to je úplně špatný, v čem žijou, ale není to ono, co by to právě mělo být, a protože to má zmonitorované, jak to vypadá. Tak jsem se rozhodl, že mám životní zkušenosti ze stavebnictví, že vím, jak by to mělo vypadat a podobně. A teď i z té nemoci. A vím, co ty lidi potřebují, tak tam bych chtěl pomoct. No. Že bych chtěl prostě taky udělat nějakou opravdu mega sbírku, sehnat to prachy a sponzory, plus se něco dá, už jsem si zjišťoval něco z dotací Evropské unie, se dá taky získat tyhle věci. Plus jsem říkal, v tom stavnictví jsem pracoval, takže tam se dá využít, udělat bychom třeba nějaký zelený dům, který tady ještě v republice není prostě, který by soběstačný a podobně. V tomhle režimu, co si myslím já. A ono se něco podaří. Ale ještě to bude trvat. A bude. No. Všechno trvá, ale když je naděje, a když je vůle, a když je sen a jde se zatím, tak ono to krůček po krůčku samozřejmě jde. Já bych se rád dotkl ještě jedné věci, o které se hrozně málo mluví, hrozně málo se o ní píše, ale já to řeknu i z vlastní zkušenosti. Přes den vždycky člověk funguje tak nějak, promiň mi, líp, než když přichází večer, přichází noc a všechno to tak nějak usíná. Pro tebe večery nejsou taky úplně příjemný, co se týká usínání. No. Když jsem se vrátil potom z rehabilitačního ústavu na vozíku, tak jsem si myslel, že to tak je. Jsem byl smířený s tím, že budu na vozíku, že se to nezmění, nějaký způsob, že tam budu žít. Ani mě to nevadilo, mě to nezasáhlo ani. Jenomže asi tak za rok a půl na to jsem z ničeho nic při jednom rehabilitačním pobytu v nemocnici, opakovaném pobytu, jsem najednou přestal vidět část zorného pole. To je obrovská panika, strach, jo, to nevíš, co se s tebou děje, jestli to mrtvice nebo něco. Takže mi odvezli na vyšetření a po vyšetření zjistili vlastně, že mi přisoudili diagnózu, že má údajně snad roztroušenou sklerózu s netypickým průběhem. Jo. Mm-hmm.
Ložiska na mozku ani na míše nemám, žádné změny prostě nejsou, ale v tom mozkomyšlím oku to prostě je vždycky, při každém vyšetření to tam je. No aby toho nebylo málo, tak jsem se začal v noci přidušovat, jsem se začal probouzet při usínání přidušený, jo, nemohl jsem volat o pomoc, hýbat se, Romča ležela vedle mě, já ji nemohl ani rukou ani poklepat a mi pomohla, jsem byl úplně hotový, jenom jsem koulel očima, jako jo. Motala se mi strašně hlava a začal jsem řešit s doktorama a další vyšetření a zjistil, že mám smíšenou spánku a apnoe. To je vlastně se navazuje všecko na to, co jsem si tím prošel, jo, tím zánětem, tak ta nemoc mi spustila všechny tyhle vyrosty věci, které jsem buď to v sobě měl, anebo se něco pokazilo, takže se to prostě rozjelo. No. Spánková apnoe je onemocnění způsobené opakovanými zástavami dechu během spánku. Existují dva typy spánkové apnoe, obstrukční a centrální. Při obstrukční spánkové apnoi jsou dechové zástavy způsobeny zúžením či úplným uzávěrem horních dýchacích cest v oblasti hltanu. Centrální spánková apnoe je důsledkem chybění signálu pro nádech z dechového centra v mozku. Neléčená spánková apnoe sebou přináší řadu rizik. Vyšší riziko vysokého krevního tlaku, mozkové mrtvice, srdečního infarktu a dalších závažných zdravotních komplikací. Uhum. A pak to jelo dál a dál, že? Takže já mám srdeční prostě potíže teďkom a potíže s tím vyměšováním samozřejmě a mám zničený oba ramení klouby, mám artrozu třetího stupně od používání invalidního vozíku. Jo? Tam jsou takové věci, že jsou věci, které jsem nevěděl, které mi neřekli a kdybych je věděl, tak už bych třeba začal dříve ty pomůcky zařizovat. Jo? A nedospěl by to on zdaleko. Mně to připadá, že jsem jako pořád pozadu, že přijde nějaká katastrofa. A ono už se potom nedá zvrátit, ale jsou pomůcky, které by mi třeba pomohly, jo? Tam je to škoda, no. Ale to si člověk neporučí prostě, tak to přijde. Na druhé straně ten tvůj příběh je opravdu hrozně důležitý pro spoustu jiných lidí, kteří se na tebe teďka budou dívat, protože my máme zkušenost, že se mezi sebou lidé najednou propojují a předávají si vzájemně rady a myslím si, že ty můžeš předat spoustu informací lidem, kteří jsou na tom podobně, možná někdy i lépe než ty, hůř než ty. Když se vrátím k té noci a vlastně k tomu usínání, je to tak, že teď už tu obavu nemáš nebo používáš přístroj na spánek? Používám ten, to není kyslíkový, to je vlastně ventilátor. Teď vlastně nafukuje ty plíce a roztahujeme vlastně zároveň ty dýchací cesty, aby se neuzavíraly. A bez toho neusneš? Ne, včera dokonce jsem jako, já jsem celou nespal. Bohužel teď skrz to sedíčko, jestli něco pokazilo zase, tak neusnul jsem vůbec. Měl jsem alarmy, já mám ještě oximetr stolní, protože kromě toho, že mám ventilátor, tak se někdy stane, jak mám ty neurologické potíže, mám křeče v břiše, do nohou mi to dá podobně, tak ten ventilátor mě někdy nenafoukne, se zastáhnu a to nenafoukne, takže bych se dusil prostě. Takže jsem si vybojoval to, že díky zdravotní pojiště nadací jsem získal oximetr stolní, klasický lékařský prostě, velice drahé zařízení. A to mě hlídá ještě vlastně hladinu kyslíku v krvi. Má to alarm, to znamená, když přístroj už nezvládá mě nafouknout, tak se ozve tady prostě 65 decibelů prostě hluku a buď to zbudí mě a já ve bdělém stavu potom dýchám normálně. Já musím se probudit. Nebo to zbudí holky nebo někoho prostě probudí mě třeba. Jako, jo. To je komplikace. To se tam postupně všechno navršovalo za sebe a neustále musím hledat pro sebe nějaké řešení. Neustále musím hledat nějaké řešení k tomu, abych žil, já říkám to, že každý den tady na této zemi je pro mě boj o život prostě. Každý den to tak je tady, jo. A je to dýchání, nebo prostě, když přijde nějaká ta blbá chřipka, jak jsem ti říkal, a potom mě to tady uloží, a pokud ležím delší dobu, tak ztratím hybnost, já se nemůžu potom sám ani posadit. Začínáš znovu vlastně. Jo, od začátku. Já to mám třeba dvakrát do roka od začátku, mám takhle. Jsme si na to zvykli, takhle, no. Pavle, každý příběh samozřejmě má svoje pokračování a já se rozloučím tou nejdůležitější prosbou, která teď vlastně je, a to je tvoje přání. Všichni si můžou přečíst, co všechno máš za sebou, co všechno tě vlastně čeká. Tvůj tatínek se o tebe vlastně staral, pomáhal ti celou tu dobu, teď se to překlápí, že on sám potřebuje pomoc. Auto, na které vybíráme peníze, tak je důležitou součástí nejen pro tebe, ale pro celou rodinu. Aha. Já bych ti přál za nás, za novou naději, za všechny dobrý lidi kolem nás, aby se to podařilo, aby ta sbírka byla uzavřená, aby ty si mohl sednout zpátky za volant. Já ti to hrozně přeju. Děkuji hrozně moc. Přeju. I když to bude muset být celé předělané samozřejmě na ruční ovládání. Holky, vám takhle držím pěsti. Tobě, ať to jde ve škole. Ať to jde v budoucnu, až jednou
představíš mamince a tátovi svýho ženicha a budeš mít sama svoje děti a tak, a ty budeš babička, ty budeš děda. Jsou to všechno krásné okamžiky, ale líbí se mi na tobě, že přes všechny ty špatné věci jsi strašně silný. Dodáváš úplně hrozně moc energie a já si myslím, že tu pomoc si zasloužíš. Držím pěstě. Přátelé, a teď už prosba na vás. Taková ta tradiční. Jednak děkuju, že jste s námi, že se díváte, že sdílíte příběhy, které pro vás natočíme. A myslím si, že ten Pavlus si to zaslouží mnohanásobně. A děkuju za to, že pomáháte. Tvá nová náděj neusíná, nejde spát. Tvá nová náděj je tu s tebou, neměj strach. Tvá nová náděj tisíckrát přijde a další šanci může dát. Zítra ti další šanci může dát.